Zvednout se asi ještě nemůžou, tak si Venca krátil dlouhou chvíli frfláním na Jiříka, což Anetu momentálně vůbec nezajímá a zakázala mu spát s Adélou a přikázala, že budou spát spolu a Venca řeší, že se to Adéle nebude líbit. Ráno asi Jiřík s Vencou dostali befelem, že si musí promluvit a nikomu z nich se do toho nechce, takže se vzájemně sprdli a Jiřík se usnesl, že Anetku nechce. Nakonec si s Vencou plácli na to, že za všechno můžou holky a jim je to vlastně úplně uprdé. Aneta ve vzácné shodě taky nechce nikoho z nich, protože jeden si furt hraje na chudáčka a druhý je puberťák Venca. Ale netrvalo dlouho a už byla zase zašitá s Vencou v podloubí a opět se mu pokoušela zakázat objímačky s Adélou, takže Venca včera zjevně neposlechl a oba dali slušné konverzační přemety. Nejdřív Aneta dala do jedné věty, že jí vadí jeho oblézání kde koho s návrhem, že teda budou kamarádi, ale dost z toho čpěla průhledná vydíračka, aby si Venca konečně vybral ji a jenom ji, jinak bu, friendzone. Venca ale na tohle není dobrý adresát a úplně v klídku jí řekl, že od Adélky nepůjde, protože by to nesla špatně, ale taky by vlastně chtěl být s Anetkou, ale úplně nejvíc by chtěl, aby ho všechny holky nechaly dělat to, co se mu zrovna v té dané vteřině dělat chce a nepruděli. V make-up roomu to Aneta podala tak, že se vůči Vencovi jasně vyhranila a buď bude po jejím, nebo budou kámoši. Soutěž o další vycházku je focení ve vylosovaných dvojicích, kde zajímavý výsledek dali 2 dvojice. Adéla s Jiříkem, který se nechal naštelovat do submisivní pozice, což mi u něj i sedí, ale ukázala bych prstíkem na Adélu, která tak strašně postrádá dominantního chlapa, že se okamžitě, jak to šlo, nastylovala do dominy a možná už by bylo na čase si připustit, že ona je vedoucí zájezdu a že v tomhle nastavení chtít najít dominantního chlapa je život prasící iluze. Druhá dvojice je řízením poťouchlého vesmíru Venca z Maruš, která se nastavila do co nejvíc sexy pozice, zadila do něj pohled a Venca byl ztracen. I vrhnul se na ní a Maruš ucukla, ale Venca si hrdě nechal šmouhu od rtěnky, o kterou se při tom krátkém útoku stihnul umatlat, i přesto, nebo právě proto, že ho Maruš na to upozornila. A nejsem si jistá, jestli tím chce ukázat Dominikovi reverzně označkované teritorium nebo naprdnout Anetu, aby nemusel řešit vyhánění Adély z postele. Následně se prohlásil za ptáka přelétavého, který nechce nikomu ubližovat a tím je to pro něj spláchnuté. Ale Maru na něm zanechala fyzicky mocný dojem a momentálně je pro něj číslo 1 a venku si na ní počká, protože v rozporu s původním prohlášením, že v něm vyvolává to nejhorší a cítí se s ní jako hajzl, tak teď pravil, že s ní po boku dokáže všechno na světě a vůbec se začal chovat jako rybka Dóry, nepamatující si, co bylo před pár minutama a náhodně řešící akorát probíhající okamžik bez schopnosti podívat se 5 minut dopředu. Druhý blikající čudlík zaplácla Nela a na vycházku si vybrala Matyho. Po návratu dostal od Natálie čočku v jejím stylu hnusáren s úsměvem a poté, co ho podrobila výslechu, co bylo s Nelou, přehodila výhybku asi omylem do jiné paralelní reality a začala blábolit, že je na ní věčně nalepený a že jí vůbec nedává prostor a odhaduju, že to divadlo ho mělo vmanipulovat do pocitu nejistoty, že jí na něm zas tak nezáleží, tak aby se chlapec víc snažil. Kakáček zřejmě na Lauru už zvládnul vybalit první demonstrativní odstup, co by žárlivou reakci na její focení s Filipem
a až s nějakou základní hladinou alkoholu v oběhu se uvolil o tom s Laurou mluvit a co by hlavní argument a omluva čehokoliv, co kdy spáchal, páchá a páchati bude, je to, že mu na ní záleží a je pro něj ta jediná, čili vždycky za jeho chování bude moct ona. Laura je sice obezřetná, ale přesto ne dost, takže je vstřícná a vydrží to až do 10. dílu, kde Kakáčko vybalí další z jeho drobných, léč konzistentních pokusů dostrkat Lauru do nižších pozic, aby se mohl cítit jakž takž chlapácky. Takže místo odpovědi na Lauřinu otázku, cože to má za vztah s Filipem, pravil, nevíš, co je láska a vztah, a tím pádem kvůli ní strašně riskuje, že když Laura neví, tak se třeba i lekne, aneb spousta zavádějících rádoby velkých keců, dělajících něco výjimečného z toho, že se jako každý bojí odmítnutí. Leknout by se ale Laura v skutku měla co nejdříve a včera bylo pozdě. Ráno šla Natálie zkontrolovat pořadník na Šmajchl kabinet a chvíli kondičně rýpala do prvních v pořadníku Naty a Jakuba, ze kterého se při včerejším focení vyklubal exhibicionista a ač nežádán, vybalil nádobí. Poté ji Aneta navedla, aby v pořadníku vyměnila u Vence jméno Maruš za její a jelikož Natálie z Maruš nepeče, tak to ochotně udělala. Venca u toho chrní, nebo to aspoň předstírá, aby to nemusel řešit, ale řešení neřešitelného ho zase dostihlo, chňaplo za trenýrky a proti jeho vůli vrazilo do postele s Anet, jejichž poslední konverzace končila prohlášením, že o Jiříkovi už se vůbec bavit nebude. Takže její první dnešní věta zní, ten Jirka je úplně trapnej zlej člověk, a Venca přitakává. A stejně jako Anet v posteli s Vencou mele o Jiříkovi, tak Venca recipročně vybalil Maruš a onu extrémní přitažlivost, kterou včera barvitě vylíčil Matimu, přerámoval do úplně obyčejné pusy, která navíc padla jen proto, že ho Maruš k tomu údajně navedla dotazem, jestli mu může dát pusu, což se ale do střihu nedostalo a navíc Maruš velmi spontánně a celým tělem ucukla, což úplně očekávání neznačí. Anetka ocenila Vencovu upřímnost, preventivně mu veškeré další pusy s kýmkoliv zakázala a ve zpovědnici nahlásila posun jejich vztahu do fáze 2, ale není úplně jisté, že Venca o tom ví. Tomík se nadále nudí, tak si povolal taktéž Plonkovou Báru a založili si analytický kroužek. Tadle znouze záliba z nich v očích ostatních dělá adepty na meč, což je blbost, protože Tomík už jednu matku prokazatelně má. Bára hlásá stejnou blbost jako Adéla, že k tomu, aby se cítila víc žensky, potřebuje ještě víc dominantního chlapa, než je ona, což je strašná kravina a tu práci na sobě ve smyslu cítit se víc v ženské energii musí udělat sama, to za ní žádný sebedominantnější chlap neudělá, protože v téhle své verzi by s ním akorát začala soupeřit a co se Venci týče, tam si Adéla plete dominanci s tím, že se z ní neposere a neposere se z ní, protože emoce nula. Zpátky k Tomíkovi, který si povolal Báru nikoliv na konzultaci, ale proto, aby mu pomohla našťouchat Kakáčka s Laurou do budky práskačky, aby udělal přítrž jejich separování a případnému Kakáčkově bojkotu celé soutěže a zachránil Lauru, na kterou Kakáček příliš tlačí. Odpoledne dorazily vytištěné výsledky včerejšího focení a spolehlivě plní funkci katalyzátoru žárlivosti. Pítr zdárně rýpnul do fotícího napětí mezi Vencou a Maruš a otázal se Anet, co ona na tu pusu. Aneta Vencu pochválila, že se jí poctivě svěřil a málem pohodinda.
Jenže Venca nedokázal držet hubu a musel k tomu dodat, že to byla jen taková obyčejná kamarádská pusa, na což Maruš dodala, že je jednostranná a průser začal vykukovat, protože Gáby přihrávku zachytila a zasmečovala do Venci, z čí strany to teda jednostranně přišlo. Maruš ochotně popsala, jak se na ní Venca vrhnul a chybělo už jen tudududum. Hlasování o nejlepší 3 fotky vyhráli Lois s Matym, Naty s hambářem Jakubem a tramtadadá Maruš s Vencou, který fakt není rád, protože jestli byla šance, že se to jeho lhaní zakecá, tak právě padla, protože jdou spolu na vycházku. Ale podařilo se mu na tom najít světélko ve tmách, že jim tím pádem vznikne nárok na budku práskačku a tím pádem mu konečně z létajícího koberce jedna přítěž odpadne. Ale pořád to ještě nebyl jeho utrpení konec a karma v podobě Pítra řádí dál a vytáhnul na něj to, co říkal bezprostředně po útoku na Maruš Matymu ohledně její extrémní přitažlivosti. Na pár vteřin šel do paniky a pak vymyslel kvalitní kamikadze obhajobu, že Maruš je tam široko daleko největší sexbomba a nezbývá než konstatovat, že jsem se s tím tudududum unáhlila, protože tenhle závodní level skoku do sraček s rozběhem jsem fakt nečekala. Anetu semlela nasraná lítostivost, takže nemohla moc mluvit, ale ostatní holky ji ochotně zastoupily a objasnili mu, že de facto řekl, že je Anet oproti Maruš vzhledově podřadné béčko a zároveň urazil Maruš za špatný charakter. Venca pravil chápavě aha, ale že vlastně to tak nemyslel, respektive nemyslel vůbec a nakonec se pochválil, že aspoň se snažil být upřímný, což Aneta ocenila odchodem. Ujal si jí kakáčko, který, když nejde o něj, tak působí o trošku míň strašidelně. Kolem Venci se tím pádem udělalo volno, které využila Adéla, která poslední dny někam zmizela a přestala se na Vencu za světla věšet. Venca znovu vytáhnul tvrzení, že iniciátorem oné rozbuškové pusy byla Maruš a střihač tam opět nic takového nedal. Anetka v make-up roomu závazně nahlásila, že s Vencou absolutně končí, protože nechce být před národem za krávu a na tyto trefně poupravila, že za krávu bude, jestli zase změní názor. Další, kdo se rozhodl trochu rozhoupat vztah, ať se něco děje, je Natálie a vytasila na Matyho, který nic neprovedl, náladičku nech mě být, mám pocit z Maru, nemluv na mě a zmiz. Ono by se to při troše dobré vůle dalo připsat a omluvit těžším průběhem postovulační deprese, případně PMS, ale v jejím případě mám neodbytný pocit, že je to spíš další pokus, jak z Matyho vyprovokovat víc zájmu a pozornosti, protože Natálie je z onoho smutného klubu holek vyrostlých bez otců, tudíž bez dovednosti získat mužskou pozornost nějak zdravěji. Maty ten rébus s názvem Dělej, co si myslím, ne to, co říkám, samozřejmě nevyluštil, poslechnul jí a odplaval. A v závěru je z toho zmatená Natálie, že tak jasná žádost o víc pozornosti nebyla pochopena a bude to muset s Matym probrat, jestli to s ní myslí dostatečně vážně. Těžce vyhraná vycházka je nakonec dvojitá a jdou i druzí v pořadí, Naty s Jakubem a Venca má ideální příležitost probrat, jak to bylo s tou žádostí o Hudlana. Natáliina naivní manipulace napoprvé zafungovala, Maty přilezl, přislíbil víc kontaktu a tentokrát to možná bude i něco víc než kopačka do hlavy.
Na vycházce Maruš vcelku bez vyžádání řekla Vencovi, že chtěla prioritně jeho, ale že se neuměl rozhodnout a proto si vybrala Dominika, který rozhodnutý je, a když se ho kontrolně zeptala, jestli jí teda chce, tak Venca pravil nevím a Maruše tam, kde byla, ale do budky práskačky by s ním ráda, aby bylo konečně jasno. Po návratu Venca dopřál Anetce další zpestření a v zastoupení Maruš předstíral, že s Ajto Krajto odešel. Aneta se jak malá ztracená zmateně doptávala Maruš, jestli s ním může ještě mluvit, a z toho šoku jí přeskočilo do jiné reality a pravila, že po takhle hezkém dnu s ním jí je to líto a tady už by to chtělo sbor cvrčků. Když se po chvíli napětí v 11. díle vysmátý opět zjevil jakože sranda guys, tak se mu Anetka, která s ním odpoledne absolutně skončila, vrhla kolem krku a jelikož už se s ním tím pádem zase baví, tak Vencovi nastala noční šichta a musel jít komunikovat. Aneta zahájila vykomunikaci připomenutím, že řekl, že Maruš je sexbomba a ona je jen taková náhrada s jasnou nevyřčenou žádostí, aby jí okamžitě řekl, že to tak nemyslel a že je to úplně naopak. Venca se sice pokusil, ale zamotal se a nedopadlo to, tak Anetka vytasila nacvičené prohlášení, že nebude nikomu dělat číslo 2 a ať si je teda s Maruškou. Venca to pobral, že teda problém solved, že budou kámoši, v pohodě zalehnul k Adéle a Aneta svůj čerstvý kyblík sraček zašla vylít na Jiříka a podařilo se jí z něj na druhý pokus vyrazit omluvu za tu ulhanou intrikářku a znova neopatrně naznačil, že by Anetu bral, což mu moc nepomáhá, protože jak už sám udeřil hřebíček, Aneta ho chce jenom, když jí nechce a jakmile se ujistí, že je chtěná a tím pádem hodnotná, tak jí to stačí a zase couvne k Vencovi, kde o tu Jiříkem imaginárně navýšenou hodnotu zase přijde. Na závěr Jiříkovi udělala to samé, co odpoledne Venca jí a skrzevá formulaci Venca si stejně vybral Maruš, tak se to vyřešilo, ho pasovala na náhradníka a Jiřík tyhle bodance upřímnosti snáší ještě hůř než Aneta. Ráno už je Natálie opět v plné polní a vyšlápla si zostra na Matyho, že furt neplní ty požadavky na spontánní tulení a poté, co předvedla etídu na téma 3leté dítě, pochtívající bonbóny a válející se v obchoďáku na zemi, se jí opět podařilo trošku přítulnosti z Matyho vyrazit. Aneta si ráno zajala kakáčka, který se ochotně ukazuje v její blízkosti, protože mu to šolíchá ego a její stěžování si na Vencu bude klidně, bez ohledu na nespokojené pohledy Laury, poslouchat hodiny a hodiny, protože přece žádlivost je super, tak ať se holka smaží, třeba pak bude povolnější. Z Anety vypadla další absurdita, že včera, když s Vencou odpoledne absolutně skončila, tak mu večer nabídla, že budou vedle sebe spát a nebudou se dotýkat, na což Venca hodil bobek a šel se nalepit na Adélu. Kakáček to zakončil další ze svých nesrozumitelných vět, která ani po třetím zopakování nedává jasný smysl a jen tipuju, že Anetě řekl, že kdyby, tak s ní bude on a tipuju dále, že s ní chtěl být už od začátku, ale při jeho zamindrákovanosti si na ní netroufnul a maskoval se za ochotné ramínko k vyplakání. Nela vytáhla tarotové karty a po chvíli napětí prozradila Lois, že ne všichni chlapi jsou špatní.
Kakáčko čůrá blahem, že se mu z Laury podařilo vydyndat žárlivost a já jsem ty jeho tajuplné keci typla správně, protože když už se mu povedlo vykřesat aspoň ten náznak žárlivosti, tak do toho plamínku fouká, co to jde a vylepšuje Lauře den nevyžádanou informací, že Aneta byla dříve jeho první volba a mistrovský dorazil pololží, že se ho Aneta ptala, jestli fakt chce být s Laurou, s podtextem, že kdyby jen kývnul prstem, tak je Aneta jeho, tak se holka kácej obdivem, jaký jsem borec a konečně koukej vykázat nějaké ty city, když už jsem ti dal přednost před takovou super třídou. Jenomže jak je to celé nějak manipulativně, ulepeně upatlané, tak to nefunguje a Lauru to žene víc do opatrnosti, než do citových výlevů, které by Kakáček tak rád, aby se konečně cítil, co by muž doceněn. Laura rozhozená, Kakáčko spokojeno a chystá se do šmajchl kabinetu. Otázka je, jestli se chystá i Laura. Pítr s Gáby přinesli další budku práskačku a tajnou volbou se do ní podívá největší místní záhada, to jest Maruš a Venca, který na poslední chvíli hlásí, že by hodně rád, aby to Maruš byla, jenže hovno zlatá rybko. Ale Maruš se to taky úplně nelíbí a při odchodu navrhla, že jim výsledek neřeknou, asi aby jí ještě nějaký drobný prostor pro Vencu zbyl. Další vidle do Vencova loviště zapíchli diváci a poslali ho do budky práskačky ještě jednou s natěšenou Anetkou, ale taky prd. Venca má po žížalkách a Adéla Vánoce. A jak mu tak z ničeho nic vypustili rybník, tak omylem prokecl, že Maruš to taky není. Nela si všimla, že Maty začíná pošilhávat po Lauře, což Laura potvrdila a ještě přihodila, že jí Venca vyhrožoval, že teď půjde po ní. Nela se rozhodla zachránit jak Lauru, tak ostatní holky a vydala se na vymítání Venci. Poté, co z něj oprášila alespoň horní vrstvu špatné energie, se Venca tarotových karet otázal, jestli mu tahle šaráda přinese štěstí a slávu. Z obrácených karet Nela vyčetla, že po slávě už jde Venca fakt dlouho a že se mu to po výlezu z tohodle útulku ztracených duší nejspíš i podaří. Druhou kartou mu k té slávě přikouzlila i rodinu s dětma a třetího rozložila na prvočinitele rozbitým kocourkem, což vnímám jako dobrou charakteristiku. A zatímco se rozebraný Venca pokouší poskládat zpátky, tak Aneta už je zpátky na značkách a hodlá i přes budkový provar jít po boku Venci nějakou cestou i nadále. Dost bylo suchých teorií, hurá na tekutý večírek a rychle, aby jí Maruš nepředběhla, vybalila na Vencu nabídku, že do toho nebude dávat city. Akorát, že takovou jednu už Venca má a stejně jí to nevydrželo ani 5 minut a šup zpátky na schody za křovím. Po úvodní muchlovačce Vencovi zakázala jakoukoliv kontaktáž s jinýma holkama a Venca se polekaně otázal, jakože odkdy. Nela se částečně spustila s Žoržem, dotekově frustrovaná Natálie s Adélou a Venca s Dominikem pojali synchronně nápad vecpat se do šmajchl kabinetu a přetlačovanou vyhrála Maruš, která při hromadném sprintu zvládla vyšachovat Anetu bonzem na Vencu, že ji používá jen k vyvolání žárlivosti. Venca to sice popřel, ale nějak ho to zarazilo a tím pádem Maruš s Dominikem získali náskok. Emočně nezainteresovaná Aneta spustila výslech prvního stupně a bylo po idylce, i když to Venca asi neřekl a byla to spíš interpretace Maruš, které řekl, že si na ní venku počká, což řekl. S ohledem na jeho pokročilou načatost Anetě dle vzoru slibem nezarmoutíš odkýval i požadavek věrnosti, což ve zpovědnici opět rozhodným hláskem převyprávěla, že se domluvili,
že na nikoho jiného nebude nikterak sahat, přičemž Venca v nejlepším případě akorát nevykazuje zjevný odpor, ale pro Anetu je to domluva a proto mu zase asi tak posté může věřit. Tož tak a pokračujeme volně do 12. dílu, kde se Naty zhádal s Georgem, protože lezl po Nele, ačkoliv jí blbnul hlavu havajskou bohyní a nošením jejího přívěsku na krku, ale nějaký zapomněl říct, že to myslel kamarádsky. Opět zhrzený Jiřík si s kámoškou Lois zalezl na schody a kámoška taky pořád nedokáže navnímat, že je kámoška a nikdy jinak, takže s naivní vírou v cokoliv trpí poměrně dlouho jeho velmi neúctivé chování. Sice ho nakonec formálně poslala do hajzlu, ale Jiříka to nikterak nezaujalo, protože holt nezaujalo. Ráno Natálie, která v noci olezla minimálně 3 holky, nastoupila na Matyho se sice oblíbenou, ale mimózní hláškou. Čekala jsem, že ti dojde, proč se tak chovám, a tradičně se dočkala akorát další čárky do mínusu a už se to začíná sčítat. A jak už jí ty vztahy tak jdou, tak se ujala předsednictví spolku Másel na hlavě a zahájila přednáškou na téma Vencovy klady a zápory. Zpět obdržela připomenutí, že krom holek se v noci sápala i po Vencovi a chtěla prubnout i další kluky, což vůči Matymu pěkné nebylo. Aneta sice vstala plná odhodlání si Vencu ubránit, ale teď raději zalhala, že jí bolí břicho a prchla si na tu zlou slepičárnu postěžovat klukům. Vyklizení pole jí nevyhnutelně přikleplo hlavní roli v dalších drbech a nechápe ji už ani nejbližší kámoška Naty. Maty s Filipem se ochotně ujeli utěšování Anety, která sice hledala Vencu, ale ochotně své srdcerivné znechucení z holek, které neúctivě rozprávějí o chlapcích, naházela na ně. A když už jí pod ruku přišel Maty, tak zatěla do Natálie, která se v noci pokoušela jí dělat do Venci a práskla jí, že si ho vůbec neváží, a když se konečně vynořil Venca, všechny ty holčičí řeči v dramatické úpravě naházela i na něj s důrazem na to, co všechno nepěkného říkali o něm. Natálie po kolektivní náloži připustila, že ty její noční akce opět za účelem vytřískání více pozornosti byly trošku přes čáru a šla se lísat s pseudoomluvou, že jestli včera říkala něco hnusného, tak se omlouvá. Nakonec se od alibistického jestli propracovala až k prohlášení, že se chovala jako kráva, což Matyho obněkčilo a byla připuštěna k obejmutí. Na lehátku u Anetky a Venci už zřejmě došla stěžovací témata, tak je ticho, které přerušil Venca ukázkou toho, co mu hučí v hlavě, zatímco Aneta řeší životně důležitá dramata a do ticha z ničeho nic zahlásil: doufám, že máš auto. Následovala dojemná historka, jak se proti němu 2 pivům a 130 na 80 spikli policajti. Maruš, která si vodí náhradníka Dominika a čerstvě s ním vylezla ze šmajchl kabinetu, taky úplně přehnanou ohleduplností netrpí a vypráví mu, že by stačilo, aby kývla, a Venca se na Anetu vyprdne a poběží za ní. Večer další párování a vybírají si chlapci. Venca při volbě Natálii označil za drbnu Kelišovou a veřejně deklaroval cosi jako vztah s Anetou, včetně toho, že žádné intimní osahávačky tedy nebudou. Pánská strategie pod taktovkou Tomíka přinesla jen jedno světlo, takže i nadále není z čeho brát.